Richie! Richie, neschovávej se! Richie! Richie, přede mnou se neschováš! Před hocítem taky ne! A, tak bude v bufetu. Richie? Taky ne. Kde může bejt? Richie! Mě nebaví tě tady hledat. Richie! Richie! Čaubleci, už dneska nás čeká hocít s Kubou Renčínem, jenže Kuba Renčín se ztratil. Ha, tady je. Kubo, no tak, neboj se. Hele, přežili tě tvoji spoluhráči? Přežiješ to taky. Tak jo, těším se na vás. Dnes 18:30. A já taky.